večer. Dobrý večer. Simona, Marta, už se vám, my jsme se spolu potkali na několika vystoupeních, ale měli bychom říct, že Simona na Slovensku už je poměrně doznámá, v Česku asi méně, ale vy nejste písničkářka původně, vy jste vlastně herečka původně, že jo? No, já jsem to vlastně študovala, ale nie jsem. No tak, jste to i to, ale hrajete v Hradečnickém divadle, že jo? Hej, hrám tam v jedné hře, tam rodím. Co se zase stalo? Já? Počka, to udělám já. V Hradečnickém divadle? Ano, jsem tam v jedné hře. V jedné hře. No a jak jste se dostala k tomu zpívání, tak vy jste studovala akademii nebo konzervatoř? Já jsem vlastně studovala divadlo na vysoké. Ale nejdřív jste dělala průmyslovku nebo co? Ano, středná byla průmyslná a potom jsem chtěla jít na architekturu, ale když mě nezobrali, tak jsem šla na herectvo. A proč jste dělala průmyslovku předtím? Lebo je bratranec. On chodil na tu istú školu, tak som si povedal, že ja tam pôjdem, lebo si to veľmi pochvaloval. Ja, on tam bol spokojený, bratranec? Hej, on hovoril, že mu je tam dobré a ja, že tak idem aj ja. Jo, tak ste šla na průmyslovku, tam ste dělali jaký obor? Technicko-informatické služby. Technicko-informatické služby? No, tiež neviem, čo to až tak znamená, ale... Ale absolvovala ste to? Ale som to, hej, som to nejak zmaturovala. No a pak ste si řekla architektúru? Áno. To nevyšlo, tak ste šla na DAMU. Áno, že... Na akademii. Na akademii, teda. Hej, hej. Že niečo také, že kde sú ľahké príjmačky a že kde nie je matematika, fyzika a všetko ostatné. Jo, tak ste hľadala niečo. Tak a našla som, no. Našla ste, no. A s tým spívaním to ste začala ako dieťa a s kytarou, že sa jí sama doprovázíte? Nie, to som vlastne až na vysokej škole, že som tam nemala moc čo robiť. Tak som sa... Máte zvláštní dojmy z tých studií? Ja mám dojem z devítiletky, a kdybych byl v dolech a... Pokud tam jsem neměla co dělat, tam to nevím, o čem to bylo, ale odmaturovala jsem. A tak nie, ale mali jsme veľa volna. Tak jo, vy jste měli hodně volna. Hej, teda já jsem si urobila a jsem si koupila gitaru a aj kombo ku něj bylo v akci. Tak... Byla v akci, jo. A jsem se naučila hrát na gitaru a skladat si pesničky. No počkejte, jak dlouho jste se učila hrát na gitaru? Já nevím, no tak měsíc mi to trval, kým mi už nešla krv z prstov, lebo to najprv je také bolestivé. Čili po měsíci už to tak... Už trošku, už to bylo také, že už ten kamarád, čo ma to učil, už až tak sa nemračil. No a tady, když zpíváte v té písničce, že chcete souseda, tak vy pocházíte z venkova? Z Považskej Bystrice. Z Považskej Bystrice. A tam vlastně mě inšpiráciou bol život mojej babky a mojho dětka, oni jsou z Hornej Maríkovej. Jo. A oni si tak pěkně žili, tak jsem si představovala, že já bych som raz tiež chcela tak. A pořád si to představujete? Ano, ano, vždy, když to zpívám, tak to tak prežívám, tak naplno, že jej, tak se těším. A vy se těšíte, že byste případně teda se pak usadila třeba někde? Těším. Na venkově, jo? A tak může to být aj někde blízko města, že nie nějak, že úplně mimo civilizací. Ale tak těším se na to, hej. A tady jste přišla s nějakým pánem, to byl partner? No. Jo? No. No byl nebo nebyl, jo? A vy jste s kým přišli? Já tu sedím leta sám. Ne, tak já se ptám, jestli mě ho představovala. No. Mm-hmm. No, tak já myslím, že to je váš partner teda. Přítel. Přijatel. Jo. Či? No tak... Dobré. Je dobré? Dobré. A nějaký novej, ne? A proč? No, tak já ho viděl poprvé. Tak a on vás? Výborně. Já myslím si, no ne, tak máte ty písničky, tam jste taky říkala. Já tak, hej, no. Jak se jmenuje ta iPhone? iPhony, smartfony, muflony. iPhony, smartfony, muflony. No, tak to nebylo o něm. Nie, nie, to, no, to by bylo, tu nesedělo. To by tu nesedělo, no. A to bylo o tom, co vás pozval a pak se hrabal v mobilu celou dobu. Já jsem měla takového kamaráta, který mě zavolal na oběd a on byl stále cez ten mobil na internete připojený. Mně to bylo ľuto, tak jsem mu zložila pesničku. iPhony, smartfony, muflony. A vy jste se s ním sešla, on celou dobu? A tak jsem tam na mě pozrel.
A tenhle je takový přírodnější? A hej. Jo? A z města? Já nevím, jsi z města? Jste se nestihla zeptat? Ale je to v podstatě, hej, blízko města. Je blízko z města. Hej. Jo? Aha, no tak já jenom, že kdybyste o něm měla složit písničku, ta by byla o čem? To ještě nevím, no, keď porozmýšlám, potom vám povím. Jo? Mm-hmm. No tak tam s tím je to vyřízený. A vy třeba, když máte kapelu, vy máte svoji kapelu, tam máte asi 5 chlapů, ano. Že jo? A já jsem koukal, že vy s takovou radostí a takovou přátelskou písničku o nich máte, že? Jich mám strašně rád, ale oni jsou strašně super chlapi, aj hudobníci, aj všetko. Tak já jsem o nich zložila pesničku, 5 chlapů v kapele. Ano, ano, je s nimi dobré. A je s vámi, je vám s nimi tak dobře? Nebo obtěžují vás nějak? Nie, oni ne. Mají svoje ženy. Mají svoje. Obtěžují. Mají svoje ženy i na koncert. Dobrý. Na koncerty, no, sem tam přijde některá. No, ale když vás trošku obtěžuje, tak umíte si s tím poradit. Ne, neobtěžuju, oni mají tak dobré. No ale teď jako zpěvačka, která postupně jak si získá popularitu, tak se budou objevovat další, kteří vás třeba budou trošku obtěžovat, že jo? Počítáte s tím? Další, jakože muži? No. Nepočítám s tím, lebo se mi to tak nějak nestalo. Oni jsou zatím všetci taky super, že má to nějak. No oni nebudou všichni super pořád. No, přijde den, kdy najednou někdo nebude super třeba. Tak potom na něho někoho pošlem. Jo? A koho? No, kdo se tak... Podujme. A co říkají rodiče té vaší kariéře, že ty jste i zpěvačka, vystupujete, teda nejen herečka, ale i zpěvačka? Tak oni ma podporují a zároveň ma tak drží při zemi, že... Jo, a čím vás drží při zemi? No tak mi tak vždycky hovoria, že to, co robím, že to nie je prvoradé v životě, že jsou jiné hodnoty a tak ma to drží při zemi. Jo, no a v tom hraní teda, tak tam chcete hrát? V budoucnosti nebo se budete věnovat jenom zpívání? Tak mě je velmi dobré v Radošinskom naivnom divadle, tak keby pan Štěpka náhodou chcel, nech ještě se někde mu hodím, tak já bych jistě neodmítla, lebo on je super, aj to divadlo se mi velmi páči. Ten váš život je super celkově, že? Ale v tom hraní, tuto jako keď zpívám pesničky, tak jsem tak viac sama sebou, tak ma to viac baví. No, ale tak ono to třeba pořád super nebude, že jo? Všechno, tak ale jste připravená případně nějaký... Rád tam mají s tím, že to nemusí být vždy super. No, že nějaký problémy někdy jsou, no znáte to, něco se tak jako... Jsou, no. No ne, tak vy zatím to máte tak jako idylický všechno, až tomu člověk nemůže věřit. Čo? Ale tak ono to tak vyzerá, já si těž prožívám všelijaké svoje také problémy. Jo, jaký? Tak to nějak také malé, ale velmi nepodstatné, hej, ale tak... A jaký třeba takový malý problém? No počkej, já tě musím porozmýšlet, no že... Nevím, dneska jsem mala problém na izbě, že či si mám zabrať růžové alebo fialové silonky. Jo, takovejhle jste měla. Jestli růžový nebo fialový silonky. To jsou fakt mini problémy. A jak to dopadlo? Tak pět to jsem si vzala. No. Tak to jste dobře udělala. No, ale vy chcete být teda hlavně zpěvačka? Takže to mě baví nejvíc, keď zpívám. A mít rodinku potom na venkově? Ano. A zvířata? Chcela bych som mať ovce. Jo. Včely a sliepky. Lebo máme sliepky doma. A proč, proč včely? Lebo tie mal môj detko a mne sa to páčilo. Aj mám rada med. Jo. Se dá koupit pohodlně jako... A mně se páčí ten akt toho točení. Jo, a pak když udělají ten roj, to je takový nepříjemný. Já to jednou měl. Ano. Přilítli od nějakého dětka ke mně. A my byli 3 dny v baráku, ale... No. Pety tam zúčeli venku, jo. No. No, to je nepříjemné. No. Ale čili on se ukazuje, že vlastně klíčový vliv na vás měl dědeček s babičkou. Ten pobyt u nich. Ono to bolo, že keď som sa stiahovala z Povazkej do Bratislavy, tak ja som si predstavila, ako keď som bola malá, som tam k ní chodila, ak babka buchty piekla, akí boli šťastní a pritom si tak jednoducho žili. A ja som si povedala, že aj ja budem asi šťastná, keď si budem tak jednoducho žiť. Obdivuhodný. Simona Martausová.